Dávej dobrý pozor, lese. Kdo ti jaký osud nese? Přichází-li člověk vlídný, mírný buď a zůstaň klidný. Jako hlavní vznik toho filmu byl, že jsem hledal námět na absolventskou práci na Vysoké škole umělecko-průmyslové, kde jsem teda už definitivně skončil s tímhle filmem. A při hledání toho tématu jsem samozřejmě se rozlížel kolem sebe. Jeden z hlavních faktorů, nebo z dvou hlavních faktorů byl, že mi tady přijde, že je tady určitá žánrová nuda. Až teprve vlastně v té amatérské a nezávislé tvorbě se začíná dít něco zajímavého, že se tam občas objeví nějaký akčňák, horor, něco. A mě to tady vlastně chybí, jo. Jako neříkám, že neumíme komedie, naopak jako myslím si, že my na komedie jsme skvělí, ale jenom protože je furt děláme. A myslím si, že tady je dobrý čas od času ukázat, že bychom možná uměli, nebo aspoň se snažit o něco jako jiného. Řekněte mi, proč je Hejkal, nebo já mám takové podvědomí o něm a ukazuje se u nás jenom jako taková vlastně směšná postavička? No je to možná dáno tím 19. stoletím, těmi obrozenci, kteří se snažili zmírnit takovou tu pohanskou krutost těch starých balat a pohádek a tak do toho vnášeli takový ty prvky. Pak jsou to takový ty žertovný anekdoty, které se vlastně šířily třeba i kolem Krakonoše, že jo, nebo toho Fabiána v Brdech a podobně, kdy vlastně to je už taková bytost podobná Hejkalovi. A je to snad snaha nějak překonat ten strach nějakým smíchem, takže z něj dělají žertovnou postavu. Nevím proč, možná je to taky dáno tím, že nikdo vlastně neví, jak ten Hejkal má správně vypadat. Že? Je znám jeho zlověstný hlas, vlastně hlas, který vyvolává v lese paniku. Že? To je vlastně už z toho starého Řecka, od toho lesního krále Pana. Čili ono to má to dědictví těch satyrů, silénů a těchhle těch zelených mužů středověku, kterým z kouků úst rostou dubové ratolestia, který vidíme v reliéfy v kostelech. Jo, čili to je starý bůh lesa, plodnosti a tak dále, s kterým se muselo dobře vycházet a opatrně s ním zacházet, kde mohl způsobit plodnost polí, ale mohl taky způsobit strašné zatracení neúrodu, vedra, povodně a podobně. Řekl byste nám, jak jste se dostal jako kameraman vlastně k projektu Lesa pána? Já jsem šel jednou z České televize a potkal jsem Zuzanu Válkovou, která mimochodem dělala produkční na tom filmu a normálně jsem se tam vnutil, takže oni měli rozjednanýho jinýho kameramana, ale mě to hrozně zaujalo, protože jsem to viděl na Facebooku a viděl jsem nějaký jako vizuály, které vlastně nebyly vizuály toho Hejkala. A druhý den mi volala a třetí den mi volal Pavel Soukup, že se hrozně těší na spolupráci a takhle to vlastně jako vzniklo. Ne? Jak se zrodil scénář filmu Lesa pána? Tak úplně na začátku byl Pavel Soukup, který přišel vůbec s tím námětem, že by chtěl oživit Hejkala jako takový nedoceňovaný český strašidlo, o kterém vlastně málo kdo ví, kromě toho, že je to takový jako trochu trumbera, který se občas objevuje v těch českotelevizních pohádkách s takovým tím srandovním podivným kostýmem. A Pavel přišel s tímhle nápadem, že je to vlastně jako skvělá hororová česká postava. My jsme vlastně se tak inspirovali z různých těch popisů Hejkala a udělali si takový jako vlastní příběh a tak jako sami si ho vlastně vytvořili kolem něho takový zvláštní bezčasí, kdy jsme jako na pomezí pohádky a reality.